Teď máš svoji. No tak to není až tak moje, ale jsem tam taky. No. Je to skvělý, že můžeme fungovat takhle všichni. Takže tahle kapela se dožila tohoto věku a Petr je chillej, jak je, a že to funguje. To jo. Pojďte, těšíme se a jedna pomáhá ode mě speciálně. Kolero v prdeli a 38 hodečky dneska, no. A ta pomalá, jediná pomalá ode mě se dneska jmenuje Popel. Je to na přání, to musíme splnit. Oh,